Čekám na ní takovou dobu a ona se nevrací. Viděl jsem ji přece víc chalupy. Kam jenom před Macechova holenou utekla. Kolik se jí natrápí. Ticho, Podryku! Babičko, nebojte se, nic vám neudělá. Pozná, kdo je dobrý. Babičko, neviděla jste nahoru moji Marušku? I to víš, že viděla, Janíčku. Pojď, Janíčku, ukážu ti, kde je. Vaši Janíčka, Maruško, není na světě člověka, který by tě měl raději. A ty si, Janíčku, pamatuj, že nenajdeš hodnější ženu, než je Maruška. Vzpomeňte si někdy na nás a mějte se rádi. Děkujeme, měsíčkové. Děkujeme ti, sestřičko země. Bylo to tady? Já nevím. A co ty vlastně víš? No tak kde jsi to vlastně byla, Oleno?